poolside. Takže čau lidi, vítám vás od dalšího let's playe ze hry Shakes and Fidget. Dneska budeme zdolávat cechovní podzemí. Jenom pro informaci, tato postava se nachází na světě 25 a založil jsem ji předevčírem. Tak a vrhneme se na podzemí. Jsem hned jako první. Jinak tato postava už má zdoláno 18 podzemí. Včera jsem zdolal 18. ale nepadl mi žádný epic. Zatím to vypadá docela dobře. Aj. No, tak tady máme souboj válečníků, to přeskočíme, to by bylo na dlouho. No, zase. Už se nám to taky blíží ke konci. Bude to ještě vyrovnané. Ano, a poslední skřítkův člun. Tak to vypadá docela špatně. Ano, tak to vypadá, že to dáme. Ano, podzemí jsme zdolali. Padlo nám sice málo zkušeností. Či se připravíme do útoku. Dáme si ještě arénu. Ještě si vylepšíme. Ano, zvládli jsme i arénu. Tak já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo. A jinak tady je cech, kdybyste někdo chtěli do cechu, bereme tagu od úrovně 20. No tak napište pod video svoje jméno a úroveň. Tak čau.